Tak Honzo, bereme 3 body, asi je to zasloužený vítězství, kromě 3 bodů i dobrý výkon. Určitě tam bylo z nás zlepšení oproti minulým zápasům, kdy jsme vlastně nebodovali. Šli jsme si pro jakýkoliv bod, máme 3, což samozřejmě bereme vše vědomo 10, protože teďka to musíme sbírat. Jsme v situaci, kdy si nemůžeme moc dovolit ztrácet a naopak musíme rvat bod za bodem. Minimálně z tribuny to vypadalo tak, že jsme Liberec k ničemu nepustili už od začátku, že jste fakt se snažili kontrolovat hru, byl to záměr opravdu na ně nastoupit a kontrolovat? Tak to je záměr každého zápasu, že jo, nepustit soupeře skoro k ničemu, ale jestli to tak ze zhora vypadalo, tak určitě dobře, ale vždycky z té střídačky je to trošku jiný. Taky si vytvořili nějaké šance, netvrdil bych úplně, že tam nic neměli, nějaké chybičky se vždycky objeví, ale my jsme je dokázali celkem eliminovat a naopak, co nám nabídli oni, tak potrestat. Jak moc bylo důležité, že jsme ustáli vlastně ten závěr druhé třetiny, kdy jsme dostali gol na 1-2 a nedovolili Liberci třeba vyrovnat, nebo v začátku třetí třetiny vyrovnat? Tak samozřejmě by bylo lepší, kdyby jsme i toho jednoho gola 2 minuty před koncem druhé třetiny nedostali, ale stalo se. A musím říct, že bylo hodně důležité, že jsme ten konec třetiny pohlídali a šli s vedením do začátku třetí třetiny a tak nějak si to snažili pohlídat. Zdálo se, že ti to dnešní utkání sedlo, gola si sice nedal, ale šancí tam bylo dost. Jak se ti hrálo s klukama Lajny? Vypadalo to, že vám to dneska funguje. Cítil jsem se dobře i s klukama z Lajny, jak se teďka takhle jsme, tak se celkem sehráváme. Vypadalo to celkem solidně a já doufám, že budeme přispívat i gólama a pomůžeme týmu i takhle. Gol si sice nedal, ale úsměv na tvářti vyloudil tvůj hit, vlastně když jsi tam poslal libereckýho hráče na střídačku. Předpokládám, že tebe jako silový hráče to určitě potěší. Určitě to potěší, tak nestává se to každý zápas, je to výjimečná situace a tuhle kolonku si můžu oškrtnout v kariéře. Co jsi poslech na střídačce, že předpokládám, že kluci si asi neodpustili nějaký poznámky. Tak pobavilo to a určitě ještě se k tomu vrátíme. Doufám, že nějaký záběr, že z toho uvidím a taky se nad tím asi pokochám, ale říkám, už jako potom do dalšího zápasu je to zapomenutý a musíme se soustředit na další zápas a sbírat ty body. V neděli nás čeká Kladno, co to zápasu očekáváš? Kladno hraje poslední dobou celkem vyrovnaný zápasy, takže si myslím, že nám určitě nedají nic zadarmo, což nedá žádný soupeř a jak říkám, my se musíme soustředit na sebe. Jsme v situaci, v jaký jsme a potřebujeme se z toho vyhrabat.